Tak páni a dámy, já vám dneska něco ukážu a vy rozhodněte na streamu, jestli já to budu dodělávat na svém soukromém serveru. Týká se to mé postavičky, samozřejmě, že bych neměl teďka momentálně držet, snažím se, dobře, tak já vyhodím. Tak, já se otočím a aby řekl, teďka jsem se sám zasekl. Snažil jsem se udělat, aby to bylo co nejvíc 3D, možná ještě stáhnu trošku vousy nebo něco. Tak jo, já se tady přepnu do survivalu, ať to můžu přeletět a obletět, teda do kreativu. Tak jo, takže tak, no, samozřejmě, že jsem to, máme vlnu, tak už jsem něco postavil, jo, takže, jestli bude mít ruku dolů, jo, není to úplně nejlepší, ale je to lepší stavba než na soukromém serveru na bývalým Realmsu. Tak. To by bylo vlastně teďka všecko. Mám v plánu, ne úplně všechno, mám v plánu, že bych mohl držet nebo natahovat se po tom srdci. Akorát nikdy jsem nedělal po... Ne nataženou ruku, ale povolenou ruku, a nebo držící ruku. Tak rozhodněte. Děkuji moc krát a mějte se, čau. Jak se to vypíná?